A další přednášející je teda Jirka Šmejkal. Vlastně má i spousty zkušeností například s Rainem, jestli někdo zná, a s Grasshopperem. A hodně ho zajímají parametry nebo parametrizace. A vlastně tak pojmenoval i svoje studio Parametr. Tak já už mu předám slovo, aby vám to tady mohl odpřednášet. Takže dobrý den, já se jmenuji Jiří Šmejkal. Já jsem původem architekt a nějak přes 10 let se zabývám specializací na parametrický design. Můj background je v Rainu a v Grasshopperu. A v jednu chvíli jsem switchnul úplně veškerý workflow do Blenderu a tato přednáška by měla tak nějak ukázat, proč jsem to udělal a jaký to mělo třeba výhody, nevýhody a co bych doporučil pro lidi, kteří se věnují architektuře a chtěli by přejít do Blenderu. Na začátku bych tak nějak představil vůbec svoji historii a na tom ukázal, co všechno jsem používal a třeba to nějak porovnával, takže já jsem dělal bakaláře tady na fakultě architektury, potom jsem přišel na magisterský studium na dřevařskou fakultu, kde jsem už se vyloženě specializoval na parametrické navrhování ze dřeva, protože dřevo je nejsnadněji použitelný pro takový design, pokud chcete dělat realizaci, je to levný, je dobře opracovatelný, dostupný a spoustu dalších výhod, digitální fabrikace, CNCčko. Takže tam se podařilo kolaborací tří fakult pod vedením Marie Davidové udělat takový pavilon pro Resite. Potom jsem pracoval v nějakých studiích, v nějaké praxe, asi nejzajímavější projekt, co se mi podařilo, byl interiér chillout zóny Rocafé na Národní třídě, který byl teda dělaný v Rainu a v Grasshopperu, kompletně od začátku až do konce, takže v Rainu vznikla studie, výrobní dokumentace a vlastně úplně všechno je to teda skriptovaný Grasshopperem. Takhle vypadal původní stav. Problém té funkce bylo, že to vůbec nefungovalo, nikdo tam netrávil čas. Vždycky, když skončil koncert, tak tam lidi měli jít, ale nikdo tam nešel, radši utek nahoru, aby si dal pivo. A takhle to dopadlo po té rekonstrukci. Takže tady je otvíračka, tady je prezidentská kampaň, tady jsou super crew a tady je merch, jak vypadá, když je právě ta pauza mezi kapelama a prodávají tam lidi svůj merch. Tady jsou screeny přímo z Raina v porovnání s fotkama a je na tom vidět ta milimetrová přesnost, která tam musela být. Bylo to poprvé asi, co jsem dělal takovýhle složitý projekt, takže jsem se dost bál. Všechno jsem pořád zaměřoval. A pak to samozřejmě záleželo na té poslední části té výrobní síle a naštěstí se všechno podařilo úplně opravdu s milimetrovou přesností. Takže tohle jsou věci, které bych třeba porovnával s Blenderem, jestli je možný tam vůbec něco takového dělat. Je Blender milimetrově přesný, dají se dělat data pro výrobu a tak. Potom jsem založil vlastní label, Parametr Studio, pod kterým tak nějak vydávám věci, které dělám, osobní projekty. To začalo vlastně touhle knihovnou, která vyhrála iDesign Award a vždycky jsem se snažil nějak do těch výrobků a projektů vložit nějakou speciální vlastnost integrovanou právě těma parametrickýma modulama. Tady u tohle to byla třeba topologická optimalizace, která odlehčila materiál asi o 40%, takže ta knihovna byla pak lehce přenesitelná, dala se sestavit jedním člověkem sama doma. Takže tímhle způsobem. Zase v Rhino Grasshopper, tady je ten skript, který řídí celý ten systém, výrobní výkresy, nářezové plány. Takže tohle to jsou věci, které bych třeba já chtěl dělat v Blenderu. Ještě v té době, když jsem v něm vůbec nedělal jiný projekt, už to jenom přelítnu, stůl, který se dá otočit a funguje z obou dvou stran. Tady je výroba, zajímavá je třeba tenhle ten nářezák, ten prořez je úplně minimalizovaný vlastně díky nestingovým algoritmům, který v Grasshopperu jdou snadno použít z freewareových toolů, takže to jsou další věci, které by mě zajímaly. Jiný projekt pro bistro. No a potom jsem si tak nějak řekl, že ještě zkusím jednou magistra architektury
v Brně a vyloženě ho zaměřím, dokud mám tu možnost, protože můžete od státu vlastně vyčerpat zadarmo nějaký čas, který je úplně v pohodě, takže to klidně doporučuju. Dokud mám tu možnost, tak jít do hloubky právě vyloženě s nějakým koncepčním přemýšlení nad parametrickýma systémama a projektama, který bych třeba asi v reálu úplně dělat nemohl. Tenhle projekt byl oceněný. To lávka, kompletně zase všechno Grázo pro Rhino, stejně jako tenhle poslední projekt, který získal i cenu Bohuslava Fuchse. A ukazuju to i kvůli tomu, že na tom chci předvíst trochu to měřítko, kde tady se pohybujeme v nějakém urbánním plánu 250 km úplně napříč. Předtím jsme tam měli lavičku a pořád jsou to jako stejné nějaké možnosti programu, který jsem u toho používal, nějaký stejný set. A černá není úplně vidět, tak to nevadí. Takhle nějak vypadá toto prostředí, třeba toho urbanismu, který jsem teďka ukazoval. A to jsou věci, které mě hrozně zajímaly. Potom poslední je takový projekt z praxe, kde jsem pro ateliér Brainwork a hlavně architekta Petra Jandu dělal algoritmizaci dokumentace. On kompletně vymyslel celý ten projekt. Je to expozice pro Národní muzeum. Všechno dělal on a to, co jsem dělal já, bylo jenom algoritmizace té dokumentace, kdy bylo potřeba v hrozně krátkém čase vytvořit nějakou dílenskou dokumentaci pro poslání a díky těm parametrickým toolům se dalo lehce vlastně získat z úplně komplexní geometrií výkresové plány s popisama dílů, s výměrama, s úhlama a víceméně to fungovalo na 3 kliknutí potom už, takže se to automatizovalo, extrémně se to optimalizovalo a nedokážu si představit, že by se to dělalo nějakým jiným způsobem. Tak tohle je nějaký workflow a pipeline, kterou jsem používal ještě v této době a tohle je Game Boy Advance, který není vidět, ale prostě jsem ho tam chtěl dát, protože to je super věc. Tak a teď se přesouváme do části, kde jsem po tomhletom tak nějak jako hledal, kam s tím trochu dál a měl jsem možnost pracovat ve firmách s virtuální realitou a hrozně mě to v té době zajímalo, to byla taková ta doba toho boomu, kdy to tady ještě vůbec nebylo. Takže jsem se začal učit v Unreal Engineu, tohle jsou teda výstupy přímo, které běžely ve virtuální realitě, většinou to jsou aplikace, kde se dalo interagovat s prostředím, procházeli jste si ten prostor a tak dál. Ale abych se dostal sem, tak jsem potřeboval něco tady, protože jsem z těch NURBSů potřeboval jít do něčeho, co pracuje dobře s meshema. Ze začátku, protože jsem byl totálně ortodoxní rinař, tak jsem prostě všechno dělal v rinu, až ten poslední krok třeba, ale postupem času jsem si říkal, že už do toho jako nějak zkusím jít a z těch softwarů, které byly k dispozici, mi Blender přišel jako nejsympatičtější, takže jsem šel do toho a vlastně jsem si tak nějak uvědomil, že ta moje obce se v těch nějakých systémech s těma uzlama se promítá i do normálního života, protože takhle zapoju kabely rád i reálně, tak je to fajn, pokud vás to baví, tak nevím, jestli ještě někdo takhle má takovýhle podobný. Poslední projekt v Rhinu byly tyhle ty dvě věci, protože jsem se v mezičase živil i vizualizacema architektonickýma a tohle jsou poslední dva projekty v Rhinu, kde jsem s vírem to dosáhl asi na maximální úroveň, kam jsem až ještě věděl, dál už prostě mi to za žádnou cenu moc nešlo. A v té době frčela korona pořád a vyšla i pro Blender, takže jsem chtěl zkusit teda, jestli jde v Blenderu to posunout někam dál a hnedka vlastně první projekt, na kterém jsem se učil, bylo tohle, což je tutoriál od Chukufur, který je teďka podle mě volně na YouTube a pokud chcete jít do tímhle směrem do architektury, tak bych určitě doporučil tohle hnedka potom, co budete modelovat Donut, protože na tomhle tom jsem se naučil hrozně moc a ten výstup mě úplně přesvědčil, že to asi smysl má, ale nebyl jsem si ještě jistý, jestli to funguje jenom v interiéru, jestli jde fakt dosáhnout nějakého fotorealismu ještě i v exteriéru. A tady dávám jenom pro porovnání, když jsem teda s tím Blenderem úplně začal a co všechno se pak odehrálo. Takže já bych to tak řekl, že dělím na celou tuto přednášku na dobu před kempem a po kempu, protože tohle byl osobní projekt, který jsem dělal ve volném čase, měl kolem 110 hodin, všechno jsem se na něm učil, vůbec nic jsem neuměl, vzal jsem si prostě fotku nějakou, která mi přišla něčím vypovídající a dobře použitelná pro hodně účelů.
od Boys Play Nightstra. A to, co je tady vlevo, je ale už vizualizace. Tam není vůbec nic z té fotky. Tohle je kompletní 3Dčko, úplně se vším všude. Tady je wireframe. A když jsem vlastně viděl tohle, tak jsem si říkal, že ten Blender určitě smysl má a že v tom chci pokračovat dál a jít ještě hloub. Tady je ta stejná vizualizace, jenom trošku ještě intenzivněji, možná zvýšená ta fotorealismus zvýšený. No, tady je jenom doklad toho, že jak vypadalo celé to prostředí, co všechno jsem v tom dělal, vlastně učil jsem se sketry, vůbec pracování s materiálama, nódama a displacement. Úplně všechno vlastně jsem se učil od začátku. Potom jsem měl to štěstí 2 roky pracovat v kanceláři Chapman Taylor, kde jsem měl hlavně štěstí v tom, že jsem dostal benevolenci v tom, jaký software chci používat. A mohl jsem pracovat v Blenderu jako 3D artist se specializací na parametrický design a zpracoval jsem teda hlavně vizualizace, což bych u toho jen tak se zastavil a řekl, že vlastně většina lidí si myslí, že vizualizátoři nebo architekti, kteří dělají vizualizace, tak vlastně dostanou nějaký model a jenom to vyrendrujou. Často někdo říká, že když jenom zmáčneš tlačítko. A určitě spoustu lidí tady, co jsou, tak asi vědí, že to tak vlastně vůbec není a že ten architekt, který je na této pozici, tak vlastně funguje úplně stejně jako normální architekt. Dělá úplně to samý, akorát to, co on má navíc, je ještě ten skill v tom, že to dokáže vymodelovat a vyrendrovat a pak to ukázat těm kolegům, kteří přijdou a teprve třeba přenesou zase další nápady, co by se dalo změnit a takhle se to vlastně pořád opakuje. Takže už během toho, když tenhle člověk tu vizualizaci dělá, tak přemýšlí nad tím, jak ty věci fungují, protože dost často ten input je třeba sketchupový, abstraktní, jako z plane, jenom složený nějaký model, který se celý prolíná. A vy vlastně během toho řešíte veškerý detaily, návaznosti konstrukcí, kde se cokoliv jakoby setkává s čím. Vidíte jako první, jak funguje světlo, takže musíte už rovnou upravovat ten model tak, aby to vypadalo dobře, protože když to těm kolegům ukážete a dobře to nevypadá, tak vám řeknou, že to je blbý. Takže vy vlastně už řešíte ty problémy, které oni ještě v té fázi toho konceptu neviděli, ale vy vidíte jako první a proto vlastně jakoby pracujete úplně stejně jako architekt. Tady je zajímavý, že tato scéna zabírala s těma všema asetama 68 MB. Když jsem pracoval na podobných scénách v Rhinu, tak takováhle scéna by neměla méně než 3 giga a načítala by se 20 minut při startu. Takhle vypadá jenom nějaký pracovní render pro konzultaci. Takových variant vlastně vzniká během dne třeba 60 dohromady. To jsou třeba jako určitě vyšší desítky, řekl bych, že spíš stovky různých verzí, které se jen tak jakoby zkoušejí, testujou a jsou v takovéhle kvalitě. A díky GPU vůbec a přechodu jakoby přes renderování na grafické kartě to bylo tak rychlý, že to bylo v podstatě real time. A oproti právě porovnání z Rhina, tak tam by se vůbec něco takového předtím nestalo. Tam to všechno trvalo teda výrazně díl. A nedokážu si představit, že bych dokázal tak rychle reagovat vlastně na ty poptávky od těch architektů. No a mimo jiný se za ty 2 roky podařilo vyhrát takovou menší soutěž na interiér vstupního lobby s navazujícíma prostorama. Ty lidi tam vůbec nejsou vidět, takže s kolegyněma Ivanou Mercel, Míšou Starou a Markem Gardie jsme udělali vlastně tenhle ten návrh, který jsme vyhráli a když jste se na to chtěli jít podívat, tak je to naproti Paládiu a je to teda vstupní lobby do Generali. Tak a teďka pár jenom projektů, které současně běžejí, jsou aktuální. Jsou to věci z mojí vlastní praxe teďka za poslední rok. Ukazuju na tom právě to, že teď už Blender vyloženě používám na veškerou tu fázi od konceptu první skici přes 3Dčko, až nebo včetně parametrických modelů v Geometry Nodes, i když tam je to teďka pořád v takovém vývoji, že je to docela komplikovaný, ale už určitě se brzo v tom ta cesta nějak bude dělat. Ten parametrický systém je pořád stejný a ty výhody jsou obrovský, protože jsem si mohl měnit tloušky a podle dostupných materiálů upravovat i vzdálenosti a hrozně rychle získal nějakou odezvu, která takhle ještě úplně nic kromě 3Dčka neřekne.
Ale tady ještě je vidět třeba ten proces, že v Blenderu je podobný jako v Rhinu vlastně, kdybych, nebo v Grasshopperu, jak kdybych to skriptoval pomocí řídících křivek, vytvářím nějakou plochu, kterou můžu rychle editovat, akorát, že ta výhoda tady, jak bych asi řekl obecně, že Blender je takový artističtější, Grasshopper je spíš techničtější a zase hodně pomalejší. Tady vlastně si ty věci jenom chytnu a můžu okamžitě vidět, co se děje. Je to takový jako přirozenější, jak kdybych do toho trochu fakt sahal rukama. Zároveň tam pořád zůstává ta možnost nějakého procedurálního generování, který je, díky kterému jde získat třeba komplexnější geometrie a je to celkově takový jako čistší, než v tom Grasshopperu bych řekl. No a to, co je ale důležitý, je pak pro mě dostat z toho nějaký data a vidět třeba cenu, abych si dokázal ověřit, jak upravovat pak ty parametry a kde se pohybuju. Není to tady úplně vidět, ale tady už vůbec, ale vlastně musel jsem použít teda zpátky Grasshopper, ale vygeneroval jsem si snadno u geometrii z Blenderu a úplně okamžitě jsem jakoby zjistil vlastně výměru a díky tomu množství desek a na základě toho i cenu, takže jsem si zpátky mohl vrátit ten model do Blenderu a zkusit rychle třeba nějakou druhou variantu, kdy jsem pár z úpravama parametrů dostal jiný výsledek a okamžitě už jsem viděl výstup o ceně, takže vlastně používám oba dva ty softwary, každý na trochu něco jiného, snažím se to workflow držet v tom Blenderu, protože mi přijde mnohem rychlejší, ale občas jsou věci, které prostě se líp počítají, lehce se nastavějí, a proto je dobrý použít ten Grasshopper. Tady je jiný projekt a je vidět právě to měřítko, kde je zase nějaký urbální scale a vstupem byl model, který byl úplně rozbitej a bylo potřeba ho úplně upravit, pracovat s 10 000 budov, úplně milionem faceů. A v Blenderu to naštěstí šlo hrozně rychle vyřešit. Označením pár plošek na dva příklady se to vytvořilo tak nějak čistě. A vůbec se nedokážu představit, že bych s takovouhle geometrií třeba pracoval v Rhinu. Takže třeba tohle je zajímavý. Pak ještě jiný projekt, Vilánička v Hradci Králové, kde developer chce postavit takovouhle stavbu, tak těm sousedům se snažil pomoct nějak zvizualizovat to prostředí, aby to mohli představit vůbec obyvatelům a městu. Tohle je teda zasazený 3D model, do 3D modelu, který je získaný přes add-on Blender OSM. Asi to znáte. Je to vlastně taková alternativa Elku pro Grasshopper. A získáte parádní otexturovaný 3D modely, s kterými můžete pracovat. Teď to je už jednoduchý, dřív to bylo mnohem složitější, takže třeba minimálně pro tohle bych to doporučoval. No a za tu dobu, vlastně třeba 4 let, jsem se dostal z nějakých jako vizualizací z velkých měřítek do experimentování s menšíma věcma. Projekt pro Petra Mochána, Forest značka, co dělá tady tyhle domky, tak postupně jsem přešel až do ještě mnohem menšího měřítka a říkal jsem si, že bych se měl tak nějak naučit trochu modelovat, když už dělám pořád takovéhle věci, ale ten skill toho modelování vlastně zase tak moc nemám. Tak jsem začal vytvářet asety, na kterých jsem se učil, snažil jsem se furt dodržovat ten fotorealismus, všechno tohleto, co jsem ukazoval, je Blender Cycles, i všechny ty vizualizace, co byly předtím, tak byl Blender Cycles. Tohleto je Octane, první jediný test, co jsem zatím zkoušel, a myslím si, že to je super, nebo že, nemyslím ta vizualizace, ale že Octane je super a je to určitě nadějná cesta, kterou bych doporučil určitě taky vyzkoušet jít. No a potom po těch 4 letech jsem byl tak nějak schopný si začít programovat nějaký vlastní tooly nebo sestavovat vlastně dost jednoduchý jako pomocný softwary nebo addony nebo spíš takový utilitky pro mě a zároveň pro architekty, který jsem začal používat denně a přišly mi úplně super, takže jsem hlavně se proto docela zapálil a takže jsem to začal jako vyvíjet dál. To jsou teda vlastně všechno dělané programky pro Blender v Serpens, protože to vizuální programování byl ten základ, to pojítko mezi těma všema projektama, jak jste viděli celou tu cestu. Takže projekt, který čistí geometrii, jedno jestli ze SketchUpu a potom ji dáte do 3D Maxu nebo cokoliv používáte, tak prostě to tam jenom vložíte, můžete používat Blender jako takový mezičlánek, vyčistit si geometrii a pak si ji hodit kam chcete. Je to samozřejmě úplně jednoduchá věc, jenom složená z návaznosti hodně příkazů za sebou.
Takže ta automatizace, jiný programek pro generování color IDs, jednoduše, rychle. Materiálový add-on, to tady má Adam mnohem komplexnější, tak to nebudu rozvíjet, ale procedurální materiálový add-on, chtěl jsem si ho vytvořit, tak jsem si ho udělal. Proč to ukazuje, je spíš ta kvalita těch materiálů. Vlastně v Rhinu získat výstup s VRM, získat nějaký výstup, který by se blížil tomuhle, pro mě bylo jako skoro nedosažitelný. Takže za mě to je vlastně bomba, renderovací engine Cycles. Vyzoška jenom s materiálama. Jiný zajímavý program byl Gravity Shell, který pracuje s dynamickou relaxací modelů v Blenderu, nějaká statická optimalizace geometrie, na kterou jsem potom začal navazovat umělou inteligenci a zkoušel jsem, co s tím jde dál dělat. Takže 3D modely z Blenderu jsem vkládal do Stable Diffusion a používal jsem mapy a masky pro to, abych ji definoval, a s AI jsem dokončoval to okolí. Takže tohle jsou úplně nějaký poslední projekty, kterým jsem došel v poslední době, a třeba ve Photoshopu jenom vložený screen geometrie z Blenderu, Midjourney vygenerovaný nějaký obrázek, který jsem chtěl, do toho rychle vložený do sebe, a pak finální render udělaný potom ve Stable Diffusion, geometrie v Blenderu, render. A tady je právě ještě ten Blender OSM, což bych úplně doporučil všem, jenom třeba pro architekty, jenom rychlý generování nějakého okolí, aby si ověřili zástavbu. Tak já jsem to používal na Vršovice, kde jsem si různě získal model a pak jsem to právě propojil ze Stable Diffusion, takže jsem ty pavilonky jen tak nasázel a sledoval jsem, co s tím tak nějak dělat. Tohle byl screen, kterým jsem původně chtěl končit, to je, nebo ještě řeknu jenom, že tohle je teda Vršovická ulice, tady je restaurant U Klokoně a tady je apresky bar, takže je to úplně jako čistá geometrie zachovaná, tady to samý, tady kdybyste tam znali, tak tady je Kohinor a tak dál. Tohle je jiná ulice přímo pod Vršovicema a tímhle jsem chtěl teda původně končit, ale teďka v minulém týdnu je tady úplně čerstvá věc, a to je čestné ocenění v soutěži od parametrikarchitecture.com, která byla zaměřena na AI, a zadáním bylo vytvořit tempel pro Burning Man. A byly na to 3 dny nebo víkend, taková rychlá akce, a já jsem vlastně přišel s nějakým prvotním konceptem. Většina těch lidí měly ty vstupy vyloženě jenom z AI a já jsem si ten koncept tak nějak vymyslel sám úplně o té skici, že to nasává ty lidi, kteří tak nějak přicházejí kolem, a pak jsem si 3Dčko udělal všechno jako v Blenderu a teprve jsem s tím pracoval s AI. Takže to nejsou jenom tupě generované obrázky, které vůbec nenavazují na vůbec nic a nedává to smysl, ale je to založené všechno na nějakých reálných datech a není to náhodný. Bylo požadavkem právě vytvářet i další záběry, což by asi vůbec nešlo, kdybyste ten model třeba neměli. No a teď už teda končím jenom takovým uzavřením, jestli je dobrý, aby ty softwary proti sobě bojovaly, nebo jestli by spolu měli nějakým způsobem spolupracovat. Za mě, jak jste asi pochopili, tak jde o takovou symbiózu a vytvoření ekosystému, kde teď mám ty věci tak nějak spolu a využívám každou pro to nejlepší, co zrovna asi umí. A asi byste čekali, že se rozloučím nějakým perfektním jako, nevím, výpovědí o tom, co dělat ve 3Dčko, co byste měli dělat, ale jestli můžu předat něco, co bych si sám řekl před těma 10 lety, když jsem začínal s touhle cestou celou, tak by to byly tyhle tři věci, které tam jsou. A ještě tady dávám, aby to nebylo úplně obecný a nechci dělat žádný product placement, bisglicinát hořčíku, přečtěte si o tom cokoliv. Kdyby mi to někdo řekl předtím, tak bych byl úplně nadšený, ale vůbec se do toho nechci pouštět, protože to není vůbec nějaké místo, kterému bych úplně rozuměl a tak, ale jako za mě tohle je bombastická záležitost. A pak ještě se vždycky na konci loučím s nějakou knihou a přijde mi třeba vtipná tato, která je česká vlastně jako příručka k Blenderu, která vyšla asi v 92 nebo nevím, ale to je jedno, ale přijde mi to hrozně skvělý, koupíte ji za 300 normálně, takže se můžete podívat, co všechno se tam dělalo předtím a co zůstalo, a je to taková sranda. Tak fajn, tak díky moc za pozornost a to je všechno, díky.